Pojďme se vrátit k dění zápasu v sobotu na Slovácku. Nejprve se podíváme na 22. minutu, kdy po ruce Divíška si penaltu chystal Gvelor Kanga a jakoby laškoval s mladým golmanem Slovácka Matoušem Trmalem, hodil na něj balón, trošku provokoval, na druhou stranu Trmal mu předtím něco řekl, takže to bylo takové oboustranné. Jo, to jsme teď viděli. No každopádně to vyústění bylo jasné. Trmal tu penaltu zlikvidoval Kangovi výborným zákrokem. Konec konců ve studiu Stanislav Levý, který trénoval a dělal sportovního ředitele ve Slovácku, tak avizoval už dopředu, že to Trmal Kangovi chytí, že Trmal je vynikající v likvidování pokutových kopů. To, co jsme teď viděli, děje se to běžně? Taková ta provokace obou strana, když si chystáš penaltu, jdeš na ní, tak ještě nějaký kontakt s golmanem? Já si myslím spíš o těch golmanů, že to je takový, jo, že ten hráč se v tu chvíli snaží soustředit sám na sebe, srovnat si to, jako kam jí bude chtít kopat a tak dále, udělat si nějaký svůj třeba rituál. A o těch golmanů to je většinou takový. A to, co udělá třeba golman tady, že přijde s balónem, chce ho ještě podat, přijít právě do nějakého kontaktu a tak dále. Reakce od Kangy mi přijde celkem vtipná, ale spíš kdyby ji proměnil. Když se na to potom koukáme zpětně, že ji nedal a předtím se tam odehrávaly tyhle věci, tak to vyzní jakoby výrazně proti němu. No. Vláďo, ty jsi to měl někdy, že tě vyloženě golman rozhodil něčím před penaltou? Já snaží se to dělat. Já jsem ji za stolik nekopal a rozhodně by to bylo nepříjemné, nebo je to nepříjemné, když ten brankář jde a snaží se něčím vyprovokovat toho hráče, tak já nevím, vždycky se radši na ně nedívám, počkám se na ten balón, až půjde do brány a vemu si ho potom sám radši, ale rozhodně teď to bylo vtipný, já jsem neviděl vůbec ten Kanga, jak mu hodil ten balón, tak, ale asi ten golman docílil to, co chtěl udělat, že prostě Kanga reagoval, protože Kanga takhle reaguje, to víme, že takhle Kanga reaguje, že je k sobě vždycky jako nahoře a vychytal ho. Kopnul to dobře Kanga? Tak jestli to kopnul dobře, on tu stranu nemění, jo, takže jo. Jako... Jestli ho fakt jako někdo viděl, tak on kopal nějaký 4-5 penalt v soutěži, vlastně ligový, že jo, a i teďka v té Opavě, co jsme hráli pohár, tak to dával na tu stranu. Je si jistý, že to tam dává, jako trefuje to dobře, ale teďka bylo vidět, že ten golman udělal trošičku krok napřed, že ho jakoby načet, no. Nevím, jestli ho úplně rozhodil tím, že po něm hodil ten balón, ale samozřejmě, jak říkal Vláďa, že tam chce být furt nahoře, on chce být jakoby ten lídr, ale... Teď se to úplně nepovedlo. No. Sparta má v poslední době velké problémy s penaltami. Jablonec, Opava, teď dokonce dvě neproměněné penalty. Čím to je? Samozřejmě jsou hráči, kteří si na ty penalty věří. Když si vzpomenu, když byl Bořek ve Spartě, tak si bral v podstatě každou, nebo David Lafata, a proměňovali s přehledem. Teď ty hráči samozřejmě někdo nepromění, tak v sobě nenajde tu odvahu to, aby to jakoby zlomil nebo posunul ten tým vlastně někam, kam bychom chtěli. Což bylo vlastně vidět v závěru toho utkání s tím Slováckem, kdy vlastně hráči, kteří byli na hřišti, tak se spíš otáčeli od toho, aby šli kopat tu penaltu a nechali to vlastně kopat Mihajla, který odehrál v sezóně jedno utkání a ještě teďka dvě minuty na Slovácku, což si myslím, jako, že v tu danou chvíli jako úplně optimální nebylo a myslím, že ty hráči, kteří by byli na tom hřišti, tak by měli tu odpovědnost jít na sebe a tu penaltu buď to proměnit, anebo se aspoň k tomu postavit. Božku, asi máme pocit, že prostě ve Spartě chybí ten český lídr, ne? Že bys si asi, nebo budeš tím něco dělat? To my, co tam evidentně děláme, jako. To nevím, jak komentovat. Jo, no ale tak jako mluví se o tom, že píše se o tom, že by se mohl vrátit do Sparty. Většinou, co se píše, tak je pravda v Českách, takže... No.